Dobrý den, právě jsme ve Vavřinči, obci asi 5 minut autem z Mělníka. A tady pro vás mám novostavbu rodinného domu a jak vidíte, tak dům je rovnou připravený na bydlení. Můžete se nastěhovat a začít bydlet. Žádný dodělávky, všechno je hotovo. Cena je lepší než byt v Praze. A k tomu budete mít zahradu, na kterou vás za chvilku taky vemu. Tak, terasa. Zde zahrada, myslím, že je dostatečně veliká a podívejte se na ten krásný výhled.